Pátý ročník výzvy Žena Českobudějovická a Českokrumlovská, jejíž slavnostní vyhodnocení proběhlo 19. září v Českokrumlovské jízdárně, pokračuje ve svých aktivitách i nadále. Finalistky a nominované ženy posledního ročníku se setkaly v centru Bazalka u letošní vítězky soutěže paní Martiny Koudelkové, která je matkou tří synů. Onemocnění nejstaršího z nich ji motivovalo k založení dětského stacionáře pro děti s těžkým kombinovaným postižením. Centrum Bazalka vlastně funguje už 20 let a za tu dobu jsme se hodně rozšířili, rozšířili jsme služby, rozšířili jsme i kapacitu. V současné době poskytujeme ty komplexní služby pro 54 dětí, klientů, dospěláků. Se svou typickou neúnavností a energií stále hledá nové cesty, jak pomáhat rodinám v náročné péči o děti s postižením. Na přátelském setkání se se svými zkušenostmi podílela i s autory projektu a s ostatními finalistkami této prestižní soutěže. Máme velkou radost, protože dámy se spřátelili, zvou se navzájem, těch setkání bude určitě víc a jsme rádi, že můžeme o Bazalce hovořit. Že můžeme hovořit o Martině, která Bazalku založila a je to pro nás opravdu silný příběh. Všechny ty finalistky letošního ročníku i těch předcházejících, tak bych řekl, že spojuje jedna vlastnost a to, že inspirují ty ostatní k dobru. Že vlastně všechny mají za sebou nějaký příběh, kdy nezištně pomáhají ostatním, každá možná v jiné oblasti, ale to, že všechny jsou takhle otevřené vlastně pomáhat druhým, kteří třeba neměli v životě takové štěstí, tak to je obrovská přidaná hodnota téhle soutěže. Úsilí a práci Martiny Koudelkové ocenila také Olga Vondráková, vítězka výzvy Žena Českokrumlovská, která se věnuje popularizaci a kultivaci vědecko-uměleckého směru ve šperkařství. Pomáhá i jako dobrovolnice s integrací cizinců v Českém Krumlově. Já chci poděkovat paní Koudelkové za toto pozvání, protože ona nám přiotevřela úplně jiný svět, protože my jsme, každé z žen, pracujeme v jiných směrech a ona nám ukázala ten svůj velice krehký, ale v kterém pracuje strašně odvážný lidi. Je to skvělý, já jsem neměla žádnou moc velkou radost z nominace, když mě oslovili moje kamarádky, ale když teď to takhle pokračuje a máme možnost se potkávat a víc se poznat, tak je to obohacující a je to velice příjemné vždycky setkání. Seznámila jsem se s dámama, třeba jednotlivě budu objíždět, to se na to těším, ale že nás takhle pozvali a na Bazalku přispívám, ale že to teď adresně vidím a že Martinu, který bych dala Nobelovu cenu, včetně její Vandy kolegyně a vlastně už se z tohohle jakoby cítím klube další setkání. Jsou tady úžasný a myslím si, že prostě, no jsou jedineční, no, tak jako, ale je tam potřeba prostě ten zápal těch lidí, no. Nominované ženy navázaly vzájemná přátelství a těší se i na další setkávání a aktivity projektu, který dlouhodobě podporuje neziskové organizace. U jeho počátku v roce 2016 stála i Hana Šustrová, krajská koordinátorka spolku Síť pro rodinu. My jsme to vůbec netušili, ale vlastně takhle setkávání se těch žen je možná pro ně to nejvíc, možná i víc než to ocenění. Vlastně takhle se propojí s dalšíma činorodýma ženama a myslím si, že ve finále je to pro ně opravdu víc než to ocenění.